Tak, teď vám Jindra ukáže, jak si snadno uděláte dlap do dřeva, když ho zrovna potřebujete. Ať už se jedná o průchodku, nebo o nějaké krátké zadlábnutí a nemáte zrovna tesarskou dlabačku a potřebujete. Včetně toho, jak snadno a rychle ten nástroj nám dáte. Tak, nasazení je jednoduchý. A tady je dobrý potom tu mašinu. Máme dlap, on to dlap teda je, ale nemusí to vždycky znamenat, že potřebujeme zadlabovat nějaký čepy tesařský. Je to o průchodkách, je to o nějakých řešeních konstrukčních, kdy nechcete používat speciální zařízení pro rovnou kosohranou záležitost, ale potřebujete rychle udělat otvor. A to vám ten Multimaster a jeho nástroje vždycky nabídnou. Ještě tady mám jednu takovou specialitku, kdy někteří z vás by měli třeba chuť modelařit, tak se tady dá prostě do toho dřeva vyřezávat i různé malé otvory. Dobrý. Je to pauzu.